Takže vítám vás u dnešní epizody podcastu 100 000 mil a dnešními hosty jsou Pavel Prudil a Zuzana Hofová. Ahoj, zdravím vás. Ahoj. Vy jste běžci, cestovatelé, zároveň kamarádi. Oba jste běželi maraton ve spoustě zemích. Pavel například New York, Chicago, Boston, Vídeň, Amsterdam, Istanbul, Dublin, Budapešť a spousta dalších. Ty máš přes 130 závodů v běžeckých tabulkách všude po světě. Zuzka, ty si běžela Peking, Jeruzalém, Curych, ale hlavně New York, Chicago, Boston, Berlín, Tokio a Londýn. A to znamená, jsi jedna ze 3 Češek, jestli se nepletu, která zkompletovala Majors. Mm-hmm. Ty jsi v Londýně běžela společně, nebo ve stejný rok, kdy ty jsi končila Majors nebo kompletovala v Londýně, tak ho tam kompletovala i Lenka Kubková, která byla asi o 11 minut před tebou. To znamená, že ty jsi vlastně druhá Češka po Lence, která to zvládla o 11 minut. To bylo vtipné, protože vlastně, když jsme běželi ten Boston se běžel v pondělí. Ano. Vy jste běželi 16. dubna Boston a 22. dubna v Bostonu Londýn. bylo 0 stupňů, sníh s deštěm, celý závod. A Londýn už 0 stupňů bylo v dubnu. Bylo to tam hrozný. Nejstudenější Boston snad v historii závodu. Fakt jo. Když přestalo sněžit, tak začalo lejt, ale to jako není, jako že by pršelo. To prostě tekla voda z nebe, jo. A po silnici se valila voda, že jsme vlastně běželi v potoce. Ježiš, no ale k tomu se dostaneme. Já bych chtěl začít úplně od začátku. Jak jste se dostali k běhání? Jak jste začali vůbec s běháním? Se začni. Jestli máš jestli si vůbec jako vybavíš, kdy jsi začala běhat a kdy to běhání pro tebe začalo znamenat něco víc, než třeba jenom... Pro mě to byla taková znouzectnost, protože já jsem vždycky ráda jezdila na kole a když jsem studovala, tak vlastně na kole jsem kolo neměla, že jo? A byl to takový nejlepší způsob, jak se hýbat. Časově to nebylo náročné a nic jsem k tomu nepotřebovala. A mohla jsem jít kdekoliv jsem chtěla. No a nějaký moment, kdy jsi uvědomila, že protože asi jako neobjíždíš maratony po světě, protože se chceš držet v kondici, takže někdy tě to asi muselo začít bavit. No, asi to, že jeden kamarád přišel s tím, že má volňásky na pražský půlmaraton, takže nejdřív jsem si zaběhla ten půlmaraton v jednom roce a další rok už byla meta maraton a pak jsem se přihlásila vlastně do losovačky od Rančeku na New York, tam mě vybrali a pak už to jelo. A to bylo 2014. No, to nevím. To bylo 2014. Bylo to tak, 2014. A ty, tvoje začátky? Tak nějaká sportovní minulost tu mě byla, ale to bylo v mládí, ale tak jsem žil nezřízeným životem a jsem kouřil, že jo, a tak jako jsem nějak šel do sebe, ale můj prvotní impuls, jako proč začít znovu běhat, bylo vystoupení Pavla Nedvěda v televizi, že poběží půlmaraton v roce 2013, tuším to bylo. Takže 10 let. Tak jsem si říkal, tak nějaký fotbalista jako tam jakože poběží půlmaraton a chvástá se tady, tak já dám celý prostě. Tak jsem natrénoval a v roce 2013 jsem běžel svůj první závod, velký maraton. Žádná prvně 10, pak půlmaraton, pak maraton. Prostě jsem tam stříhl rovnou maraton. Byla to hrůza. Protrápil jsem se, ale pak jsem začal trénovat už jakoby smysluplně. No a další rok ten pražský maraton jsem běžel znova, už tam byl progres skoro 2 hodin, lepší čas. A pak vlastně, tak jak Zuzka, tak v tom roce 2014 přišla nabídka z Rančeku, kdo chce běžet New York, kdo má oběhnutý teda všechny závody Rančeku, může se přihlásit do nominace na New Yorkský maraton. Tak jsem se tam přihlásil. Byl jsem asi 25. náhradník, takže jsem si říkal, tak jako nemám šanci, že jo, tak do New Yorku nepoletím prostě. No a někdy v létě mi zavolala Diana, ženská, která dělala v Urančeku to promo takový. Jestli bych nechtěl, že jsem prostě, přišla mě řada, že ty přede mnou odpadly, no tak jo, chtěl jsem. A to vy už jste se znali s Zuzkou? Ne, my jsme se tam poznali. Vy jste se tam poznali, jo? Tam vlastně ano, tím New Yorkem pro mě začalo to, že mě to začalo bavit. Vznikla tam ta myšlenka oběhnout všechny majory. A poznali jsme se vlastně v nějaké přípravě před New Yorkským maratonem, protože jsme měli několik setkání, celý ten tým nás letělo 25. Takže jsme měli asi 3krát nějaké sezení jako v Rančeku.
Já jsem třeba chodil ještě na nějakou přípravu fyzickou, kterou pořádali ještě tenkrát šéf-trenér Rančeku Michal Vítu, tak nám dělal nějaký tréninky, tak jsem tak chodil. No a se Zuzkou jsme se poznali vlastně až vlastně na těch setkáních. No já jsem byla asi jenom na jednom. Já jsem, jak nejsem z Prahy, tak, ale spíš až tam, až na té afterparty po tom závodě. Já jsem teda na afterparty nebyl, ale jako tak prostě tam to nějak všechno vzniklo. Tam se utvořila úplně skvělá parta lidí. To nejsme jenom my dva, tam nás bylo ještě několik. kamarád Petr Vltavský. Ivo Eichler, že jo. No. Ano, Bob Komín, to prostě úžasný člověk, který pořádá festivalový půlmaraton ve Zlíně, pořádá spoustu věcí, Valachimen, celou sérii se na tom účastní, jako pořádá to úplně skvělý člověk. Tak a losovačky Ranček už nedělá? Vlastně... Nic jsem nezaznamenal, že by dělal jako na ty zahraniční. Už takhle, už asi to není potřeba, protože už dlouhou dobu neměl tak atraktivní závod. A hlavně teď je to ve finále podmíněno jenom tím, že si to člověk musí zaplatit. Já myslím, že teď má jako hostující závod už několik let v Neapoli, nějaký závod, myslím půlmaraton. Tam shodou okolností jedu právě v únoru, no, to je 25. února. Rok po New Yorku bylo Peking, tam já jsem teda neletěl, tam letěla Zuzka. Tam to byl zajímavý maraton, protože ten jsem běžela na své 30. narozeniny. Takže to byla taková hezká oslava. Oslavila jsi s tou osobáčkem, ne? Ne. Tam v Pekingu to fakt nešlo. Ty máš z Prahy osobák vlastně. Osobák z Prahy, no. No a cestování, to jako měli jste už v té době, kdy jste letěli do toho New Yorku, už jste měli nějakou jako cestovatelskou minulost, nebo to vlastně přišlo až s tím běháním, že jste začali cestovat takhle po světě a jako získá vlastně ty zářezy z těch různých zemí? Já už jsem cestovala předtím, ale mě chytla ta myšlenka, že někam jedu, tam si to jakoby proběhnu a pak tam ještě zůstanu a procestuju si to tam. Já jsem v minulosti cestoval hodně, měl jsem kamarádku, která má cestovní kancelář. Nebo možná už nemá, nevím, jezdil jsem s ní, nebo lítal po světě, procestoval jsem to hodně dřív. No, ale pak ta vášeň k tomu k té maratonské turistice vlastně vznikla v tom New Yorku. Takže je to vlastně jedno s druhým, nebo ten primární cíl je zaběhnout ten maraton a jako při té příležitosti si někde projdete nějaké město, anebo spíš jako jedete za tím městem a při té příležitosti si tam dáte ten maraton. Co je to důležitější na tom? Nebo jde to ruku v ruce? Já mám rád cestování a sport. To znamená... Takže jste to vlastně skloubili. Z toho vyplývá a i vlastně běhám v klubu, který se jmenuje Run the World. Vlastně z toho už pramení ta vášeň pro cestování a běhání. A prostě rád poznávám nové věci. Mým cílem je oběhnout všechny země Evropy, maraton ve všech zemích Evropy, tak už jich mám hodně, už mám víc jak polovinu zemí jakoby proběhaných. No a pokračuju dál a baví mě to. Baví mě tam jet na nějaké nové místo, poznat to místo, zaběhnout si tam ten závod, přivízt si domů tu placku za tu účast. A to mě vlastně naplňuje. Ty jsi měla vlastně majors jako od začátku jako cíl, nebo to přišlo taky? Ne, to právě mi řekl až kamarád Petr Vltavský, že něco takového vůbec existuje. Já jsem si říkal, jo, tak proč ne, že jo, tak to zkusím, no a ono to vyšlo. Ale jinak pro mě, já třeba i když někde cestuju a zrovna tam jako neběžím závod, tak každé ráno jdu běhat a přijde mi to jako super, že si to místo nebo to město poznám úplně nejlíp. Jo? Potom jsem vlastně ten hlavní, co vede tu výpravu, protože já už jsem tam byla, už jsem tam běžela a už vím, kde co je. Takže to je taky jako taková super věc, že člověk si to může i proběhnout, nejenom projít. Jo, takže letíte tak, že nejdřív si dáte maraton a pak máte pár dní jakoby na město. Ne obráceně, jako že byste tím maratonem končili. Ne, mně to je jedno. Ale jako nikdy nepřiletím tak, že běžím hned druhý den. Jo? Vždycky tam potřebuji, když to bylo třeba Tokio nebo Peking, nebo zase naopak v Americe ty maratony, tak člověk potřebuje nějaký čas na to, Jasně. aby se zžil. Že jo? Jasně. Já zase někdy organizuju i závody, nebo teda tu cestu, že se domluvím s 2, 3, 4 lidma a naplánuju cestu, někdy letíme, někdy jedeme autem.
zajistím hotely, zajistím celý ten itinerář té cesty a vyrazíme. Jednou jsme takhle byli právě se Zuzkou a s Petrem a ještě s jedním naším kamarádem, jsem zapomněl, Radkem, ano. Tak jsme byli na ostrově Guernsey, nebo na rychtářství Guernsey, což je součást Normandských ostrovů, kde teda byli překvapení pořadatelé tím, že jsme tam první Češi v historii, běhá se tam od roku 1909. A kolik běhá lidí třeba ten závod jeden? Tam běhalo několik set lidí. Několik set lidí. A ještě tam nebyli Češi? Ne. Jako to jsme tam byli jako docela zajímaví hosté vlastně. Ale ani si nepamatuju, jaké národnosti tam jako převažovaly. Jako samozřejmě Britové, ale jaké další národnosti tam pak ještě byly. Takže byl nějaký plán, tam jsme udělali a bylo to hezký. Prohlídli jsme si ostrov, chodili jsme jako turisti tam, bylo to fajn. Na druhou stranu na plánu akci třeba že jdeme na Balkán zase s jinou partou z našeho klubu, tak tam je to takový turné, že před závodem navštívíme třeba Rakia bar, pak beer pong a takové věci, takže jsme fakt dobře připravení. Ráno se nám teda nechce nic, ani běhat. No, ale o tom jsme ještě nemluvili. Pro nás jako je to i o tom, že jako vyzkoušíme hodně tu kuchyni, dáme si víno a prostě si to užíváme. Jo? Nejsme takový ti svědomití, co před závodem si nedají skleničku vína a drží nějakou dietu a my si to prostě speciálně my dva teda máme rádi jídlo. Jo? A fakt hodně dobrý jídlo, takže opravdu necháme si doporučit, ideálně od nějakého taxíkáře třeba, že kde je nějaká dobrá restaurace a tam se jdeme najíst a je nám vlastně jedno, jestli to je před závodem nebo po závodě. Je to asi jak nehrotíme. Takže vy vůbec jako nepřemýšlíte, nebo vůbec nejdete tam vlastně za účelem nějakého výkonu, podat nějaký výkon, ale spíš jako poznat tu kulturu. Já myslím, že zase jo. Já jsem docela soutěživý. No tak, ale to potom se moc neslučuje s tím, že se třeba den předtím večer nacpeš nějakou kachnou nebo něčím. No tak to Pavel si vždycky nacpe. Právě, že u mě je to tak, že já prostě před závodem tak kachna nebo husa, to je prostě podmínka. Fakt, tak to jsem trefil. Já jako den před závodem se musím najíst dobře. Potřebuji hodně tuku do sebe dostat. Neběhám úplně na cukry, když používám gely teda potom při závodě, když chci udělat nějaký výsledek. Ale jinak se narvu tou kachnou a pak třeba jedl jsem zdravě, teda takhle, jedl jsem podle doporučení výživových poradců a výkony stály prostě, nebyly dobrý. Ano, a pak jednou v Maďarsku jsem se stavil na obědě před závodem, dal jsem si husu, zelí a nějaký lakše, no a zabil jsem kvalifikaci na bostonský maraton, což se mi předtím 2 roky nedařilo. No, takže od té doby to mám v hlavě. No a před závodem prostě jdu na kachnu. A ty taky? Ne, to zase já ne, tady tohle, to dávám si trošku víc pozor, ale jako můj moment přijde po závodě. Jo. Kdy vlastně... Kdy se odměníš. No jasně, my musíme vždycky jít do hospody, dát si víno a dát si něco dobrého. Já třeba mám rád pražský maraton, jako od Rančeku, kdy už od Holešovic se těším do cíle, jak si dám na Václaváku klobásu. Teď je teda škoda, že ty stánky tam zrušily, takže prostě si ji dát nemůžu. No, takže to je takový smutný. No. A to delník fakt ne. To sladké moc. Ta klobása mi visí v hlavě prostě od těch Holešovic, což je nějakých 6-7 kilometrů do cíle. A to mi dodá prostě sílu. Ale to myslím, že má jako každý, kdo běhá, že se pak těší. Já třeba se těším na tatarák nebo na steak, jo, že jo, jasně, po tom závodu, ale před závodem to je neobvyklý. Ne, ale jako už ty poslední kilometry, už tam vidím před sebou láhev vína, tatarák a... Tak jo, já bych chtěl jenom prolítnout, doufám, že se u toho nezasekneme nějak dlouho, ale protože Majors určitě jako pro spoustu lidí, jako pro spoustu běžců jako zajímavá věc, tobě chybí Tokio, Londýn, jestli se nepletu, ty máš všechny od roku 2018, si dokončila ten Londýn. Jak se na ty závody dá dostat, protože většinu těch závodů se nedá přihlásit, nebo myslím, že na žádnej. Jako standardní cestou, jako třeba na maraton od Rančechu. Musí se tam člověk nějakým způsobem kvalifikovat. Jaký jsou ty kritéria? No, přísný, no. Jako kvalifikace taková... Já si myslím, že pro ženy zas tak přísné nejsou. Jako já jsem nikdy nedělala intervalový trénink, prostě vždycky jsem si běhala to svoje kolečko, někdy jsem běhala trošku delší vzdálenosti a nejlepší čas mám, kolik mám nejlepší? 3:17. 3:17, no.
A vlastně jsem se kvalifikovala na Boston, Chicago, Tokio. Možná i na New York by se tím časem dalo kvalifikovat. Na New York asi taky. Na Berlín teda to mě nevybrali, to jsem musela jít přes cestovku. A nejhorší je teda Londýn, tam je to nejtěžší. Já teda do New Yorku jsem šel přes Ranček, takže tam jsem měl štěstí. Do Chicaga a do Berlínu a tam jsem zkusil loterii a vyšla mi v tom samém roce. Takže já běžel jsem Berlín a 14 dní na to Chicago. Právě s tím Petrem, s tím naším kamarádem. Tak my jsme, to bylo, jak jsem říkal, New York a Boston jsme běželi se Zuzkou a Chicago a Berlín jsem běžel s Petrem. Do Bostonu jsem si vyběhl kvalifikaci a to je všechno. Jo, a teď čekám na loterii do Londýna. Teď byla možnost se přihlásit jakoby do náhradního losování přes firmu Abbott, kde tam nabízeli 500 míst do Londýna, takže 12. prosince bych měl vidět, jestli mi to vyšlo nebo ne. No a do Tokia i do Londýna to zkouším už nějakých 10-11 let, jako loterii. 11 let. No a potom je tam možnost přes nějakou charitu a to funguje jak? Ty jsem zaznamenal, že jsi měla. Charitu, ale tam jako největší problém pro nás, pro Čechy, může být jazyková bariéra. Většina těch charit si fakt dobře vybírá, protože samozřejmě všichni to chtějí běžet, všichni jim naslibujou nějaké peníze. Ta charita si většinou dá podmínku, že řekne, dobře, poběžíš, ale musíš mi dát, teď to přepočtu na české koruny, 60 000. Jo, takže vlastně jakoby... Že teoreticky si můžeš koupit vstupenku za 60 000. Přesně tak. Ale tady u nás na to lidi nejsou zvyklí. Já když jsem teda organizovala třeba nějaký závod, abych ze startovného potom ty peníze poslala na ten účet té charity, anebo když jsem dělala nějaké promo, tak lidi si spíš mysleli, že jako žebrám peníze, ale opravdu všechny ty peníze šly na tu charitu. Jo. No, ale já jsem měla třeba štěstí, protože já pracuji jako lektorka ve firmách, takže mě hodně přispěly firmy, kde jsem učila. Ale jinak je to těžké. Ta charita funguje na bázi fundraisingu, tak a to tady lidi neznají, ten výraz ani neznají moc a berou to jako, že opravdu, jak to řekla Zuzka, že žebrá peníze pro sebe. Normální běžní lidi si to neuvědomí, že to vlastně není, že z toho nic nemá. A navíc ta charita, když teda mají třeba minimální příspěvek 2000 liber, tak to neznamená, že očekávají, že dostanou 2000 liber. Oni očekávají, že dostanou násobky těch peněz. Protože ty peníze se vybírají třeba rok nebo 2. Já se můžu dneska zaregistrovat přes nějakou charitu, že třeba v roce 2025 poběžím londýnský maraton a že jim do té doby budu vybírat ty prachy. Jo, to je jako všechno takhle nějak. Jak říkal ten násobek, tak třeba takhle to v Anglii funguje. Tam jsou lidi zvyklí a tam nazbírají mnohonásobně víc těch peněz pro tu charitu. A ty touhle cestou si nezvažoval? Zatím ne. Existují levnější varianty, jsou to cestovky, kterých je jich hodně. Některý teda poskytují tu službu jenom rezidentům té země. Naše česká firma to nedělá. Nedělá majory teda. Žádná česká cestovka nedělá majory. Nedělá? I dělá jedna cestovka dělá závody po světě, o který vím, ale nedělá majory. Ne. Jsi si jistý? Aspoň v posledních letech. Teda. Já totiž mám vyhlídnutou nějakou cestovku a to byla právě jaký věc, že vlastně nevím, jak poznat, jestli ta cestovka jestli to je regulární cestovka, která to opravdu jako dělá. A mám vyhlídnutou nějakou českou cestovku na New York. Ano, známý. No, to je vlastně jediná, která nabízela New York. A údajně jako seriózní, ale není na seznamu New Yorkského maratonu mezi těma cestovkama, které oni tam mají. No, ale ten New York nabízela, myslím, naposledy v roce, tuším, 2018 nebo 2019. Myslím, už to nedělají? Já si myslím, že ne. Aha. Ono totiž, tam jsou nějaké podmínky, aby to mohla nabízet, ty majory. A jedna z nich musí zorganizovat určitý počet závodů. Já přesně teď bych tady plácal nesmysly třeba, ale zajímal jsem se o to, jak dosáhnout toho, aby ta cestovka to mohla nabízet a ty podmínky jsou ostrý docela. Ale já jako Čech můžu jet klidně s cestovkou z jiný země. Ano. To znamená, můžu si vybrat cestovku z Británie, ale jet cestovku z Británie. Jako takový třeba, co jsou takový
kde se člověk domluví lehce a není to daleko, tak je Polsko. No, nebo já jsem třeba měla ten Berlín, jak jsem o něm vyprávěla, přes slovenskou cestovku zase. Dělají to i nějaký balkánský země, tuším, že tam má buď Chorvaty nebo Slovince, jakoby ve svým zájmu nějakým, že tam mám, jakoby, dívám se na jejich stránky, co pořádají. A pak, když přes charitu to vyjde na nějakých 60 000, jenom ta charita, plus pak startovný, který je dneska do Londýna nějakých 140-150 liber. Tyjo, to myslím, že to startovné neplatíš, když máš tu platí, charitu. ano, přes charitu se platí zvlášť to a zvlášť potom ještě. To, ano, To si ale nejsem přes tu cestovku zaplatí člověk třeba 40 000 a má to včetně ubytování, má tam startovný. Jasně. A samozřejmě To kompletní zájezd vlastně i ze startovní. někdy tam nebývá cesta. Jo, že záleží, kam to je. Jo, že třeba tu cestu si musí zaplatit zvlášť potom ten klient. No, zase na druhou stranu, když člověk běží přes tu charitu, tak jako ty charity se pak o toho běžce snaží nějak postarat, že třeba je tam pro ně afterparty, nebo před závodem si tam může jít do jejich koutku odpočinout, dostane tam nějaké občerstvení, potom tam má nějaké fanoušky na trati taky a dostane od nich nějaké promo předměty, jako třeba tričko, ve kterém může běžet, jo. Takže je to takové jako, taky se snaží. Čili ty cesty jsou kvalifikace časem, kvalifikace přes loterii, to znamená, musí člověk spoléhat na štěstí, že bude vylosovaný, pak je to ta cestovka. A co to bylo to čtvrtý, ještě byla jedna? No, to je všechno, ne? Jo, to je všechno. Jo, no ta charita. Ano, charita. Ano. No. A tyhle kvalifikační kritéria jsou na všechny ty majory? Na Londýn ne. Na Londýn se může kvalifikovat jedině rezident, jako britských ostrovů. Londýn přijme kvalifikanty jenom z řad Britů, nebo prostě, co patří pod... Jako časem. Ano. A pak profi, že? A nějaký. pak samozřejmě ty, co jsou v tom žebříčku někde úplně na vrcholu, tak to si ale zve většinou. Nebo tak. Takže na Londýn je nejtěžší. Na Londýn je nejtěžší se dostat. Možná tam můžou kluby vyslat někoho, jakoby nějakého kvalifikanta, ale to bych teď kecal. Já vím, že já se tam kvalifikovat nemůžu. Jako obyčejný hobby běžec, tak i kdybych zaběhl čas 2 hodiny, no to asi ne, tak to bych tam určitě mohl jít, že jo, ale kdybych zaběhl 2,5 hodiny maraton, tak bych neměl šanci, protože nejsem Brit. Kdyby si zaběhl za 2 hodiny, tak tady asi nesedíme spolu. Možná jo, že jo. No, ale paradoxně, já jsem třeba běžela tu charitu a další rok mě vylosovali. V Londýně. Jo, jenže to už jsem byla těhotná, takže to už jsem běžet nemohla. Jo. Ale známe kamarády, co je vylosovali, takže je to potřeba zkoušet pořád. No. A ještě ty majory, tam se nedá přeprodat startovný, což je škoda. Je třeba někdo potom takový, že se stane takový neštěstí, že zrovna to je štěstí, náhodou mám mozecký děti. A že se stane zrovna tohle. A nebo můj jeden taky kamarád, taky ho vylosovali a byl zrovna na operaci a nemohl. A že se to nedá nějak přeprodat. To je zvláštní. Přece musí vědět, že spousta běžců, jestli člověk třeba zraní a má smůlu. Tak potom jsou... Dá se to odložit na další? Jo, dá, aha, tak to jo. Tak to nevím, jestli v některých případech to jde. Aha, když je to zdravotní důvod, tak asi ano. Jo. Takže je škoda, že se to nedá takhle vyřešit. To určitě. A z těch majorů zajímá mě jako rychlá odpověď bez přemýšlení. Kde byla nejlepší atmosféra za vás? New York. Fakt? Bezkonkurenčně. Takhle jsi to vypálil úplně. Úplně to je top. Pro mě top. To ty už moc přemýšlíš. Já nevím, mně se teda líbil jako ten Boston, když počasí bylo na nic, tak ten doběh do toho cíle, když víme, co se tam stalo, že jo, tak pořád tam byli ti fanoušci, strašně moc lidí na trati, tak to bylo taky hodně silné. Jo. New York byl můj 3. maraton v životě, 1. zahraniční. A atmosféra taková, jako jsem nikde jinde nezažil. Nikde. Od té doby už nikdy. Ne. Traduje se, že v té době tam byl odložený nějak závod. Tuším, že tam byla nějaký přírodní nějaká vichřice nebo nějaký uragán nebo něco, takže tam běželi lidi z předchozích ročníků za nás v tom roce 2014. Že běželo nějakých 52 000 lidí a mluvilo se o 3 milionech diváků podél trati. Já jsem v té době, New York běžel se sluchátkama, jinak neběhám se sluchátkama. Zrovna New York si běžel se sluchátkama. A já jsem neslyšel, co mi hraje v MP3. Ty lidi dělali takový kravál, že to bylo normálně neuvěřitelný.
A pak najednou jsme vběhli na most, protože se přibíhalo přes 5/4 a běželo se přes myslím, Eastside River, nebo přes co se běželo. A tam bylo absolutní ticho, úplně až nepřirozený ticho, protože tam nesměli lidi, jako chodci, diváci na mosty. Mm-hmm. To bylo úplně strašidelné, jenom bylo slyšet pleskání nohou a dejchání těch lidí. A jenom jsme se běhli z toho mostu a uragán. Normálně ty lidi dělali atmosféru, to jsem nikde nezažil, nikde. To ani, já si to nepamatuju, já jsem byla v Trance. To se nezažije ani já nevím, ani v Novém Městě na světovém poháru v lyžování. Prostě ty lidi dělají, to ani na stadiony při hokeji se takovej hluk neumí ty lidi vytvořit. A podél trati byly kapely, které tam hrály. Ale nebyly to takový nějaký partičky někde z garáží, to byli normálně profíci, kteří tam udělali neskutečnou atmosféru. Tam se hrálo, tančilo, lidi byli skvělí. Taková atmosféra nikde není. A byl nějaký z těch majorů zatím, ať už pro tebe nebo pro tebe, jako zklamání? Jako třeba v té organizaci toho závodu, v té atmosféře právě, nebo celkově, že jste čekali, že to bude jako větší bomba. Ty si potom v New Yorku musel mít jako očekávání, třeba i v Chicagu, v Bostonu, tak jestli tě to jako nesklamalo? To zajištění je všude stejný na těch majorech, je skvělý, úplně nadstandardní. Proto ten major taky je. Tam se nedostane někdo jenom protože dělá dobrý závod. Jedna z podmínek je perfektní servis pro běžce. A to umí ti organizátoři, kteří jsou v tom majoru, kteří je dělají, ty majory. Zklamání pro mě bylo Chicago. Ale ne proto, že to byl škaredý závod, ale protože jsme tam přijeli na závod, bylo tam desítky tisíc lidí, kteří to běželi, další desítky tisíc lidí, kteří doprovázeli. A nefungovala třeba Buckinghamská fontána, byl zavřený Navy Pier. To město bylo pustý, tam nic nefungovalo. Ty taháky, co tahá turisty. Já jsem to zase třeba běžela jindy. Tak bylo zavřený. A to oni nemohli asi ovlivnit ty organizátoři, takže to vlastně nebyla jakoby chyba té organizace. Ale co si myslím, že u těch majorů tak je jako jediné, v čem se můžou lišit, je atraktivita té tratě. Jasně. A to zase pro mě jako... A to je subjektivní hodně, no. No, tak že jo, spousta těch závodů má takové ty rovinky po silnicích dlouhé a pro mě teda top v tomhle byl asi Londýn, co se mi líbilo nejvíc. Navíc Chicago je hodně točivý, hodně se běhá na křižovatky, tam zpátky, takže to pro mě z těch majorů se mi nejméně líbilo, jo, Chicago. No. A jako největší, vzpomínám vždycky budu na zimu v Bostonu. A vždycky, když běžím někde závod a je zima, prší a fouká vítr, tak říkám, ale přežil jsem Boston v roce 2018, tak přežil úplně všechno. Je byly fakt jako v dubnu, v půlce dubna byla 0 stupňů. Ano, bylo to hrozný. A vítr v nárazech až 70 km hodině. Jo. Ale tam už jako to zázemí. Já jsem si šla pro čísla a oni mi řekli, hele, dej si igelitky na boty, protože tam je bahno. Tam chodili s igelitovýma taškama. Já jsem měla normálně tašky, spoustu dalších vrstev oblečení, to jsem si všechno jako na tom startu sundala, hodila do popelnice a pak jsem teda... Tam vlastně většinou na těch závodech, nebo teda platí to v Bostonu a platí to v New Yorku, kde to, v čem přijde ten běžec na start, tak tam odhodí a jde to na charitu. Že není to jako, že se tam někde vysleče, dá si to do úschovny a běží. Ne? To, v Bostonu teda jako úschovna je, ale v cíli, tam si může něco odložit. No, ale v tom New Yorku to taky, to šlo přece, mohl si poslat věci, ano. Nebo mít to pončo v cíli, no. Jasně. New York dává buď pončo, anebo si můžu dát věci do úschovny, ale v cíli. Jako. Pončo je top, no. Je to památka. No a na ten Boston vzpomínáte teď zpětně jako v dobrým, nebo to bylo jako... No mě totiž zajímá, já jsem se chtěl zeptat na nejhorší zážitek, nebo odkud jste si odnesli třeba nějaký jako špatný zážitek a pak mě napadlo, jestli třeba to je ten Boston, jako to počasí, anebo jestli teď zpětně tady z teplá studia už se na to jako kouká jinak. Když se na Boston díváme, protože jsme ho zažili spolu. A hlavně jsme tam měli partnery, jo, takže ano. Nás strašně, oni jako měli vymyšlenou trasu metrem, aby nás viděli tam, měli vlajku. My jsme si prohodili před startem partnery, že já jsem běžel se Zuzkou a moje partnerka zase se Zuzčiným manželem, se Zdenkem, tak oni nám fandili, no a my jsme běželi. Ale bylo to pěkný, protože my jsme si to užívali. Boston jsme si užili, když tam byla strašná kosa. A paradoxně jsme neběželi spolu a doběhli jsme asi 2 minuty. Minutu po sobě, ano. Takže to bylo, já jsem běžela teda v pláštěnce celý závod. A partneři neběhají?
Moje ano, ale nezávodí, spíš běhá, že jí to baví. Občas teda byla na nějakým závodě se mnou, běžela se mnou v Zágrebu v Chorvatsku, běžela se mnou půlmaraton v Praze, takže občas dokonce jednou byla 3. na závodě na olympijském běhu, tak to jí hrozně potěšilo, že dostala tu medaili, ale nezávodí. My jsme se dotkli těch nejhezčích tras. Ty jsi říkal Londýn za tebe z majorů. Z majorů, no. A z nějakých jako jiných ještě, co jsi běžela? No, strašně zajímavé jsou Špicberky. Fakt, To mi řekl Pavel, ať běžím s ním, ale on pak nemohl ze zdravotních důvodů, tak já jsem tam jela. A to je teda moc hezký závod. A potom ten Jeruzalém je krásný. Jo. Špicberky mě mrzí, no. Já jsem zrovna v té době byl hodně, jako jsem měl fakt ty jsi to neběžel, já myslel, že jsi to běžel jako předtím a doporučil Ne, my jsme měli jet spolu. Jo, vy jste měli jet spolu. Domluvali jsme se, že spolu poletíme a jsem v té době měl několik zranění během krátké doby a pak jsem z toho dostal ještě trombozu, takže jsem nemohl jsem lítat hlavně teda. Takže než se to všechno spravilo. No a za tebe nejhezčí trasa? Nejhezčí jako trasa byl... Celkově? Ano, bylo noční Lucembursko. V Lucembursku se běží za tmy. Lucemburg, nevím přesně, jak se to jmenuje. Angie byl sponzor. A běží se to za tmy a atmosféra vlastně... Z toho města se stane jedna velká diskotéka. Tam se všude hraje DJové na náměstíčkách, lidi mají stoly venku na ulicích, mají tam šampáň, jedí ústřice, grillujou si tam. Všude jsou lampiony, svíčky, je to nádherný. Tam je neskutečná atmosféra, je hrozně krásná ta trasa. A Tokio a Berlín jsme ještě moc nezmínili. Tokio si neběžel? Neběžel jsem Tokio. Berlín je top trasa na osobáky třeba. Je to placká absolutní rovina, tam je snad převýšení 20 metrů za celý závod. A nejvyšší převýšení je v Bostonu asi, ne? No jo, to si myslím. Já myslím, že Boston má spíš, jak se tomu říká, negativní nebo pozitivní, když to jde z kopce furt. Tam je... Jde z kopce? No, Já myslím, že na konci je právě, že na konci je do kopce. On tam je něco, nějaký stoupání, ale já jsem to ani nevnímal. Ale ten začátek je z kopce, to máš pravdu. Začátek se běží z kopce. A pak je tam nějaká vlna, jako že se běží, někdo tvrdí, že to je pro něj záhul, že to je až někde 30. kilometr nebo kde. Ale mně to nepřišlo, to bylo celkem jedno. A to Tokio, jako trasa? Je to strašně dlouho. Neutkvělo ti to v paměti? Neutkvělo, no. Nutno říct, že Zuzka na začátku, ještě předtím, než jsme zašli točit, tak ty si říkala, že si toho moc nepamatuješ. A přitom vyprávíš, vidíš, já jsem říkal, to ti musí nějak ti to tam jako naskakovat ty zážitky. Já si jenom pamatuju, že jsem se tam jako hodně navlíkla, takže by bylo strašně horko. A bylo to hrozné. Takže takhle. A pak si pamatuju, že tam vlastně byl můj kamarád, který zase taky jezdil metrem, ještě s jednou kamarádkou, aby mi fandili a jinak jako si pamatuju doběh do cíle, kdy jsem byla úplně od soli. A to je všechno. Ale ta trasa jako vede městem, není to, ani si nepamatuju, že bychom běželi kolem nějakých těch turistických atrakcí, takže to bylo takové jako standardní. V Londýně? Ne, v Tokiu. V Tokiu. A kde jste běželi ještě spolu? Běželi jsme na tom Genci. Na tom ostrově, Jinak běháme pražský závody spolu, tam jako hodně. Jinak ani nevím, hodně do Prahy, že jo? Vy máte totiž, mě překvapilo, že vy máte hrozně podobné osobáky. Vy máte 10, nebo teda nevím jak v tréninku, ale jako v závodech ty máš 43.07 10 a ty máš 43.02. A půlmaraton ty máš 1.32.06 a ty 1.32.51. Běžíte někdy spolu? Jako vyloženě, že byste běželi závod spolu? Někdy se předháníme, plácáme se. Jakože tím, že jsem strašně soutěživý, ale je to až extrém, tak když vidím na obrátce Zuzku, že je třeba 5 metrů za mnou, tak zrychlím tak, že když doběhnu do cíle, tak tam 15 minut pak čekám. Jo. Jako prostě, než aby někdo předběh. Moje heslo je, že radši mrtvý nežli druhé. Jo. Ale to neplatí jenom u Zuzky, to platí obecně. Tak to ti chybí 4 minuty maratonu na Zuzku? Jo, tak, ale protože jsme spolu neběželi ten závod, kde běžela ona, že? Jo, to jste neběželi. A vy jste si to dali nějak rok po sobě. Myslím, že první jsi dala ty a ty jsi na stejném závodě v Ústí si to dal rok později. Je to možný. Ten osobák, mám pocit.
A jinak třeba se stalo, že pak se dívám na fotky ze závodu, který nějaký oficiální fotograf fotil. A my točíme zatáčku na 100-metrovou rovinku před cílem na půlmaratonu a jsme vedle sebe, aniž bychom o tom věděli. Jo. Ale opravdu. A pak máme společnou fotku. Normálně jsme úplně vedle sebe. Jako a fotka oficiální od těch fotografů. A nebyl to plán, vůbec jsme spolu nevyběhli, ani jsme se nedomlouvali, prostě. Tak to bylo. A domluvili jste se někdy, jako běželi jste někdy fakt vyloženě, že byste běželi spolu? Myslím, že zatím ne. Chtěli jsme teda příští rok spolu běžet jeden závod, to byla taková myšlenka, ale jinak, že bychom běželi spolu a táhli jeden druhýho, to ne. Nikdy jsme se tak nedomlouvali. Chtěli jsme příští rok běžet, byl plán nějaký nebo myšlenka, hlavně ty jsi to chtěl. že bychom běželi Beskidskou 7 spolu, ale pak jsem Ty jsi už párkrát běžela? Jo, to 2krát jsem běžela. Nebo 3krát, jednou jsem nedoběhla. Já jsem ji běžel 4krát a jednou jsem ji vzdal teda v polovině. No vidíš, tak to jsem nevygooglil, že jsi běžel bez 7. No, a tak já byl natěšený, protože jsem si zaběhl pro mě docela hezký čas. A tak jsem si říkal, že bychom ji příští rok běželi jakoby ve dvojci, jako mix. Ty běháš taky ve dvojicích, bez 7? Běhám i solo. Jednou jsem teda... Solo a ty ve dvojicích? Já běhám ve dvojci. Poprvé jsem ji běžel ve dvojci, to bylo s mým skoro švagrem, a pak jsem ji běžel 3krát sám. A teď jsem dal hezký čas, tak jsem si říkal, kdybychom tenhle čas zaběhli jako v mixu, protože bychom byli v kategorii 50+, protože mě už je hodně, tak bychom vyhráli. Tak jsem si říkal, tak příští rok to dáme spolu a jdeme na bednu. Ale ono je hrozně těžké se připravovat na B7 a zároveň se připravovat na maratony, na městský maraton. Takže jsem to vzdal, protože vím, v jakém stavu jsem byl na konci léta, jsem úplně vyšťavený. Takže to nepoběžíte? Nepoběžím to, ne. A když udělají kategorii 60+, tak možná za 3 roky, no. Nebo za 2,5. A ty si 4 roky mám pocit, že jsi neběžela maraton, závod, žádný. Poslední tam je v záznamech 2019. No. A takže za dětí? Ne, jako běhám pořád, ale mám málo času a hlavně v tom těhotenství jako člověk nemůže... Jasně. Já nechci běžet závod, abych si řekla, jo, musím běžet pomalu, to pro mě nemá smysl. Já jsem právě taky hodně soutěživá a pak s těma dětma, když jsou úplně malé, tak člověk moc nemá čas na ten běh, ale letos jsme s kamarádkou běželi tu B7, no nějaké ty běhy Lesy Bílá a pár těch závodů, to ale jsme se potkávali tam při závodě. Teď už zase bych chtěla začít, no. Já jsem běžel B7 sám a Zuzka s kamarádkou, takže jsme se na prvních 2 kopcích potkali a pak už ne, no. Ale věděli jsme o sobě. Naši partneři zase to hlídali, dělali nám supporty, nebo tak to bylo fajn, jakože potkáte spřízněný duše, že jo. Tak. A ještě mě zajímá, když jste takhle toho hodně procestovali, dokážete říct vlastně jako i mimo běhání, kde jsou nejlepší lidi, kde vás třeba zaujali lidi, jako chování lidí, jako mentalita třeba? Mně osobně se líbí Balkán. Jako Balkán, jako jestli to bylo v Zágrebu, nebo prostě všechny ty balkánské země, kde jsem běžel, jakože mám snad kromě Albánie všechno, tak všude byli skvělí lidi. Bylo tam hrozně dobré jídlo. Byli tam úslužní lidi, vnímal jsem to tak, že mají radost, že jsem tam. Nechovali se nějak nadřazeně, nebo to. Prostě na Balkán vždycky rád vzpomínám. Jako ať to byla kterákoliv země. Jestli to bylo Slovinsko, Chorvatsko nebo Černá Hora, to je úplně jedno. Ty lidi tam byli skvělí. Tebe napadne něco? Jako vyloženě, že by tě něco trefilo jako do očí specificky, že někde prostě třeba sice jako vnímala, že ta mentalita je jako, že ty lidi jsou jako mimořádně přátelský, nebo... No, jako stalo se nám, ale to je spíš jako individuální zkušenost, já bych to jako úplně nepaušalizovalo, stalo se nám jako v Tokiu, že k nám přišla skupina mladých a ti nám řekli, pojďte, my vám to tady ukážeme a den se nám věnovali a provázeli nás po Tokiu. Jo, ale jinak mi to přijde, že v dnešní době už člověk narazí na lidi, kteří jsou sympatičtí a nejsou a může to být všude, kdekoliv na světě. Jasně. Možná na tom Kenci, že jsme tam byli, ty lidi byli takový, všichni byli v takové pohodě. Jako jo, úplně, tak tam žili takovým poklidným životem a bylo to tam fajn, ale jako nepřišli jsme do styku s těma lidma, takže bychom se s něma moc bavili. Jako spíš jsme viděli, jak se chovají tam, že byli takový uvolnění.
a přístup jako k běhání. Jestli já třeba v New Yorku, kam jako jezdím rád, tak mám pocit, že o New Yorku si často jako říká, že tam, nebo o Americe obecně, že tam jsou prostě jako tlustí lidi. A pak přijedu do New Yorku a tam prostě každý běhá. Mám pocit, že tam fakt potkám všude běžce, hlavně v Central Parku, že jo. Tak jestli jste měli z nějaký země pocit, že je jako mimořádně nakloněná jako běhání, že tam ty lidi fakt běhají rádi. Tak to jako pro mě Čína. A Japonsko. Jo. No jako nejenom, v Číně nejenom ten běh. Tak bych zrovna nečekal v Ázii. Tam ráno člověk vyjde a teď jako v parku jsou skupiny mladých, starých, dětí a všichni tam cvičí, dělají nějakou fyzickou aktivitu. To mě strašně překvapilo. Já teda potvrdím ten New York. Já jsem bydlel po dobu toho maratonu, jak jsem bydlel v Brooklynu a chodil jsem běhat do Prospect Parku, ještě za tmy. A ten Prospect Park byl úplně narvaný běžcema, narvaný doslova. Tam vlastně to bylo, jak kdyby se organizoval závod. To bylo šílený, co tam bylo lidí, co běhalo. A jinak se běhá všude. Je jedno, jestli jsem byl v Paříži nebo někde na Balkáně, tak všude jsem viděl běžce a hodně běžců. Nevím, jestli to bylo spojené s tím, že jsem tam byl zrovna v době toho závodu, takže tam možná běhali i ty účastníci, že si tam byli zaběhat, ale do Paříže lítám fakt často a tam běhají lidi pořád. Podél řeky, podél těch náplavek, podél Seny, tam běžců a běžců. A kdybychom zůstali ještě u toho cestování, tak životní úroveň někde bylo pro vás překvapení? Měli jste z nějaký země dojem, že je tam životní úroveň třeba nižší nebo naopak vyšší, než byste jako čekali? Tak zase západní Evropa je prostě všude stejná, tam asi rozdíly nejsou. A zase dělají propastní rozdíly jsou v těch balkánských zemích. Byl jsem třeba v Prištině, což je hlavní město, a teď nevím, který země. Priština je... Moldávie, ne. Moldávie, Kišiněv, Priština je... Dobře, tak jinde. Byl jsem v Severní Makedonii. Já si vzpomenu, já to mám zmatek. Byl jsem v Severní Makedonii, tam je město Skopje. Bydlel jsem na rozhraní mezi takovým moderním městem a takovým tím starým městem. A to město to jsou propastní rozdíly, bych to tak řekl, jak jsem to popsal v minulosti. Na jedné straně je prostě opravený ulice, krásný čistý parky, spousta soch, prostě nádhera, všechno je načištěný, namydlený, luxus. A přejde se hlavní silnice, která dělí město a tam je špína, odpadky, toulaví psy, žebráci, prostě hrůza. Ale v té staré části se hrozně dobře vaří. Takže člověk sedne, dá si úplně skvělé jídlo, no ale přijdou za ním 3-4 lidi a žebrají prachy a jídlo a spousta psů okolo a hlavně špína. A to je snad, to bylo i v té Prištině, což je, co je Priština, hlavní město čeho? Já si jaký nemůžu vybavit. Já to vygooglím. Zatím mi můžete říct... Tam to bylo to samé, jako z města, který bylo čistý, pěkný, s restauracema, s parkama a vyběhli jsme... Kosovo. Kosovo, no. A vyběhli jsme z města a běželi jsme jakoby osadama, kde bylo spousta mrtvých zvířat v příkopech, který se tam rozkládali a nemyslím tím nějaký králík, ale tam byly prostě telata, psy, jako já nevím, bylo to hrozný. Bylo to šílený. Takže to si člověk udělá obrázek o těch lidech, jak asi to mají srovnaný v těch hlavách tam, no, jak tam žijou prostě. Nějaká úroveň špatná. Museli jste někdy vzdát závod? Ty jsi říkal, že jsem dokončil B7, tak to se dá pochopit, ale jako myslím maraton. Někde v zahraničí třeba, že bys někam odletěla. Ne. Za tu dobu, co běhám, tak jsem vlastně 2krát jsem nenastoupil na závod, protože mi bylo zle, ale byl jsem na tom závodě, měl jsem už čip, číslo, všechno. A naznal jsem, že to je blbostí, takže jsem to zase odevzdal a jel jsem domů, protože mi bylo prostě špatně. A vzdal jsem to jenom jednou, a právě tu B7. Ty taky. No, tady ty maratony, půlmaratony, ne, spíš ty ultra, jakože B7 a potom, co ještě to bylo? No, Zuzka běhala
běhala horský výzvy, běhala různý ekotraily na Islandu, tuším. Tak tam se dá pochopit. Tam jsem nevzdala. A v Paříži. A bez zemičku se taky vzdala, jo? No, tam to byl ten jeden rok, kdy bylo fakt extrémní počasí. Jo. To už pršelo na startu. A já jsem běžela B7, pak jsem měla mít 10 v Praze, půlmaraton a pak jsem letěla do Chicaga. A nechtěla jsem si tam něco udělat, protože fakt tam se zbíhaly kopce, jako tam se člověk klouzal. Takže jsem si nechtěla nic zlomit, abych přišla o to Chicago. Jasně, chápu. Ten jeden rok byl extrémní, no. A to jsem teda neběžel, ale četl jsem o tom a od lidí, co to běželi, že to byla hrůza, no. Že to počasí nebylo dobrý. A nějaký u tebe jsem koukal, že jsi tam měl ty máš standardně běháš ty časy kolem těch 3,5 hodiny, 3,40, no, 3,40. A měl jsi tam nějaký asi 2 nebo 3 závody, kde to bylo skoro až jako k 5 hodinám a teďka relativně nedávno, jestli to je tak 2-3 roky zpátky nějaký Itálie snad? V Itálii jsem běžel v Sanremu. Jo, tam byla nějaký čas 4,47, něco takového. To bylo špatný, no, protože jsem jel celou noc a celý den. V podstatě jsem jel, takhle vyjel jsem Kachínka k snídani? Právě, že nebyla. Tam v Itálii jsem si kachnu dát. Jo, tam nebyla, aha, no jo. Ale hlavně jsem řídil vlastně celou noc. Jel jsem z Mělníka ještě s kamarádem z našeho klubu, s Randevort, s Ctiborem a s jeho kamarádem ještě, ten tam jel na fotbal a Ctibor se mnou běžel. Takže jsem byl úplně rozsekaný. Přijeli jsme ráno do Sanrema, ubytovali jsme se, vyzvedli jsme čip a místo, aby jsme šli spát, tak jsme jeli do Monte Carla na adventní trhy. No. Takže tak příprava jako bejk. Klasika. No a tak druhý den jsem běžel maraton, no, tak běžel. Byl jsem úplně rozsekaný. A hlavně jako všude roušky v té době ještě, takže i na startu. Tím se muselo běžet i na stadionu, to je tam takový stadion malý. A byl jsem prostě úplně rozbitý, takže Ctibor mě furt, pojď, poběžíme spolu, bude to fajn, a furt do mě mluvil a já už měl myšlenku úplně na něco jiného. Jako. Říkám, prosím tě, běž si svůj závod a já to nějak doklapu, jako nechtěl jsem to zabalit, jo, ale bolelo to. Já jsem dal na Instagram výzvu a kdyby někdo chtěl na vás jako položit nějakou otázku a asi 4 lidi mi tam napsali, ať se zeptám na jetlag a já jsem to měl jako v plánu se zeptat, jak se připravujete na závody třeba zrovna v zámoří, kde prostě jako překonáváte poměrně jako velký časový rozdíl, tak dělá vám to problém? Nebo jako myslím ten výkon potom jako z hlediska toho jetlagu? Jako, když se podívám na svoje časy, tak ne, ale mám takovou strategii, že prostě přiletím a nesmím jít spát, nebo musím se hned přizpůsobit tomu času tam. Ale nikdy tam neletím, že bych běžela závod, že bych přiletěla a běžela hned druhý den. Vždycky to mám tak 3 dny aspoň. Jo, takže nějaká aklimatizace. No. Já zase jetlag většinou vzniká obráceně, když se letí proti času a ne s časem, takže když jsem letěl do Ameriky, tak tam to na mě nepůsobilo nějak. Ale já jsem nelítal nikde na druhou stranu, takže s tím nemám zkušenost. No, ale jako za mě to platí i pro tu Asii, že prostě člověk hned nesmí si jít lehnout, nebo musí jít naopak spát. Spíš takhle, třeba v tom New Yorku jsem zaběhl ještě lepší čas, než na jaře v Praze, že? Protože jsem v tom roce 2014 běžel Prahu, nějakých 3,45 tuším, a New York byl 3,38. No. A nám to teda nešlo moc běžet rychle. Ti lidi hnali. No spíš to bylo tak ucpaný, to běžel dav, jakoby takový proud lidí. No. Takže kdyby se někdo chystal do Ameriky na závod, tak jak dlouho byste doporučili před tím závodem přiletět, aby se člověk stihnul aklimatizovat jako na to časové pásmo? Já si myslím, ale že je to zase strašně individuální. Je to individuální, ale... jasně. No. Já jsem tam byl 4 dny před závodem, nebo 5 dní. No, a pohoda. No, a jakože zrovna jsem teda nedržel nějakou životosprávu. Ono jako zrovna třeba v tom New Yorku, tak je tam spousta atrakcí, ale jedna z nich je den před závodem je takzvaný průvod národu, neboli Parade of Nations, nebo se to... Tak, jasně. A úplně nádherně umím anglicky, takže pro mě cestovat do Ameriky je fakt pecka, jako, že se nedomluvím, jo. Ale jo, domluvil jsem se. Když jsem prošel přes imigrační, tak prostě musím říct, že jsem mistr konverzace, jo, protože jako se mnou letěla ještě kamarádka a sestra s rodinou.
A byla to moje první cesta do Ameriky. Anglicky jsem se nikdy neučil. Nikdy. Umím angličtinu jenom odposlouchanou z televize, z internetu. Prostě neznám anglicky. Umíš ještě rusky, ne? Ano. A s imigračním jsem to zvládl levou zadní. A dokonce vím i na co se mě ptal. Jo. Takže jako ptal se mě, jak dlouho tady budu, kdy letím zpátky, kde budu ubytovaný, všechno. A jsou asi zvyklí a řekl jsem mu, že tady je můj support, tak je pozval taky, odbavil jsem všechny a úplně s hvězdičkou. Takže jsem spokojený. Jo, jakože, jo. No, někdy mám problém na letištích samozřejmě, pokud na mě začnou. Většinou se to stává právě při cestě do Ameriky, tak se přestupuje z Prahy. Když letím z Prahy, jednou jsem přestupoval v Bruselu, jednou v Amsterdamu, jednou ve Frankfurtu. A všude jsou před tím nástupem do letadel jsou nepříjemní zaměstnanci pravděpodobně amerických nějakých bezpečnostních složek, který začnou masírovat ty lidi a začnou se vyptávat. A tím, že moc dobře anglicky neumím, tak sice jsem chápal, že se mě ptá na zavazadla, kde mám zavazadla, kdo je balil a takový. Já jim to teda odpověděl, oni mě nerozuměli, protože neumím anglicky. Takže pak museli pozvat buď Poláka, nebo Rusa, nebo někoho, s kým jsem se domluvil. Jo? Jinak fakt to je těžký. Potom už začínají být nervózní i ty lidi, i já. Já si nemůžu dovolit pustit emoce, protože mě třeba nepustil ani do letadla. Takže... No, ale to zase, co říkáš, tak to je nic proti tomu Izraeli. Když člověk třeba odlítá, tak to je šílené. Jo, v Izraeli jsem zažil nejhorší jako kontrolu svého života. Asi že jsem snad 4,5 hodiny. Jako už když jsme přiletěli do Izraele, tak ještě než nás pustili z izraelského letiště ven, tak to trvalo asi 4,5 hodiny. Tady jsem někdo mi balil kufr. No a jako fakt my jsme otázky. byli teda skupina lidí, každého si vzali zvlášť a ptali se nezávisle každého na ty stejné otázky, pak si to porovnávali, takže zajímavé. Že pro mě je to já se nebojím mluvit, no, tak jako už jsem procestoval hodně a vždycky jsem se domluvil. Žil jsem nějakou dobu v Itálii, takže umím docela italsky slušně, takže když už nic, tak italština, která že je taková, ty slova vychází z angličtiny a ze všech možných jazyků, anebo možná ty jazyky vychází z italštiny, nevím. To možná takže vždycky se nějak domluvím. Co trénink, jak vypadáváš, jako, nevím, jestli předpokládám, že u tebe se to dost asi změnilo porodem. Jak vypadá váš tréninkový týden běžný? Když jste zvyklí běhat, protože ty jsi třeba v roce 2017 běžel 11 maratonů, což znamená jako skoro prostě 1 maraton za měsíc. Tak jaký je ten trénink? V té době, když jsem běžel tolik maratonů, tak jich bylo, tuším, 5 maratonů za 6 týdnů. A ještě jsem v tom stihl nějakou 10 a 5. To bylo fakt dobrý. Ale jinak já si píšu svoje tréninkové plány. Existují na to tabulky na internetu, takže stačí. Trenéra si neměl nikdy? No, teď ne, kdysi, ale už je to hodně dávno. A tak zaběhnu si nějaký testy, něco jako Cooper, pak jsou tam nějaké rychlostní testy, podle toho se to dá do tabulek a podle toho se dají naplánovat nějaký tréninkový plány. Kolik naběháš teď? Když se připravu na závod, tak těch 70-80 km týdně. Pokud běhám jenom tak pro zábavu, nebo pokud je to mezi období, protože většinou se připravuju na jarní závod a potom na podzimní, tak běhám těch 30-40 týdně. Ty. Teď třeba v tomhle období, kdy jako běháš méně než dřív. Tak teď, když si jdu zaběhat, tak si jdu zaběhat 7 kilometrů, třeba 3krát týdně. Tak málo běháš. No. Ale já jsem, jako předtím jsem běhala každý den, ale dala jsem si taky své kolečko 8 kilometrů, nebyla to rovinka, bylo to tak jako nahoru dolů, ale nikdy jsem jako neměla nějaký tréninkový plán, nějakého trenéra. Ani když jsi běhala ty maratony? Ne, prostě jsem běhala, jako já jsem neměla nějaké dobré časy, ale to tělo si zvyklo. Jak jsem běhala každý den, tak tu vytrvalost jsem měla a pak jsem klidně právě zvládla ty závody na Islandu 80 kilometrů nebo někdy 100 kilometrů, jo. Takže to tělo jako na ten běh bylo zvyklé. Takže ty jsi běhala třeba 40-50 kilometrů týdně? No. A běhala jsi maratony, jo? No. Ale tam to jde vidět na těch časech, že jo, že vlastně
ta desítka, čas 40, kolik to bylo, 43 minut? 43:07. Tak to je prostě čas jako nic moc, že jo, ale čím pak byla delší ta vzdálenost, tak já jsem byla schopná si držet to své tempo. No, tak. Oni ty časy jsou relativní, to, že se třeba osobně, já, že jsem zaběhl někde čas, který mám dneska v tabulkách jako nejlepší, neznamená, že to je můj nejlepší čas. Jo, jasně. To je jenom, že v tom závodě se mi to podařilo. Já jsem dřív běhal orientáky, které v žádných tabulkách nejsou, takže jsem hodně běhal v přírodě. No a dneska to není jenom o běhání. Já hodně cvičím, jezdím na bazén, plavat, mám kolo, nejezdím na kole někde po silnicích, mám vlastně trenažér, na kterým šlapu. Takže ta příprava je taková komplexnější. Není to jenom běhání. Ale jako 40-50 km týdně, to u maratonce je hodně málo. No, jako... no pak, když začala sezóna, tak to bylo víc, protože pak jsem trénovala vlastně těma závodama, že jo. Ale jako... A na B7 taky. Jako, že bys měla objem... Jako takhle, když jsem měla tu, tak teď jsme to jakože šli, jo, takže to byla taková pohoda. Ale když jsem běžela tu první, tak vlastně já jsem běhala ty horské výzvy, my jsme to běhali s tím kamarádem Petrem Vltavským, to jsme snad vyhráli celou tu sérii. A to bylo jako 6 závodů snad, ty horské výzvy, jo, a vždycky to bylo kolem těch 70 kilometrů někde v horách, takže to jako byl dobrý trénink. A teď v zimě, jako měníte nějak ten trénink, třeba tu tréninkovou zátěž na ten objem v zimě, jako přes mrazy? Běháte normálně? Já jsem limitovaný vlastně tím sněhem, protože nemám kde trénovat pořádně. Jediné moje místo, kde můžu trénovat na maraton, to znamená, jaký tempový běhy jsou po silnici, z Úpy někde do Temného dolu. Běhám do Pece pod Sněžkou a tak. Ale je to po silnici. Promiň, kde bydlíš? V Malé Úpě, v Krkonoších. Jinak žiju teda v Těšíně, v Českém Těšíně. To máš zase dobrý na B7 trénovat. Ale pracuji v Úpě, kde já jsem kuchař. Ty jsi kuchař. Já jsem kuchař, vařím pro zaměstnance Motolské nemocnice, protože pracuji jako kuchař na jejím rekreačním středisku v Dolní Malé Úpě. A tak tam běhám. No. Když není sníh, tak je to lepší. Mám tam spoustu tras v lese, kde můžu trénovat, prostě, kde jsem se mohl připravit perfektně na tu B7, ale není to úplně ideální terén na maratonskou přípravu. Že to tempo tam nenatrénuju. Takže ta silnice, to už mám vyšlapaný důlek do krajnic. No. Že běhám buď do Pece, nebo do Horního Maršova, nebo do Mladých Buků, tak tam nabírám ty kilometry. A ty to máš jak teď? Teda běháš nebo neběháš? Nebo jestli to řešíš nějak, aby si měla třeba nějaký objem, anebo jestli chodíš prostě pocitově, jak se ti chce? No, kdybych měla čas, tak bych chodila nejradši každý den, ale tak chodím pocitově, jak se mi chce. Nemám žádný tréninkový plán, ale to tělo si to nějak pamatuje, takže vždycky, když jdu v tréninku, tak vlastně mám nějakých 5 minut na kilometr. Jo, takže to je takový ten můj, jakože si jdu a jsem spokojená. To jsi hodně dobře vytrénovaná, teda 5 minut na kilometr. To je fakt dobrý, to máš fakt dobrý časy jako na ty objemy. Vidím to, že když člověk neběhá, tak fakt to rychle ztrácí, jo, protože v těch závodech jsem běžela snad 4:25 třeba na kilometr a teď bych to nebyla schopná, jo. Ani nevím, myslím, že maraton bych odběhla, ale hodně bych se protrápila teda, takže teď to určitě zkoušet nebudu, ale je vidět, že to tělo to nezapomene. A strava. Už jsme se bavili o tom těsně před závodem, ale jako z dlouhodobého hlediska nějak přizpůsobovali jste nějak, nebo ty přizpůsobuješ stravu tomu běhání, jako tomu výkonu? Spíš záleží, jestli... No ne, není to tak. Spíš stravu přizpůsobuji svý tělesné hmotnosti. Jo. Teď na zimu, teď jsem byl měsíc doma, měl jsem dovolenou, přibral jsem asi 5 kilo, takže tomu přizpůsobuji stravu, abych to zase zhodil. Ono jako 5 kilo není moc, jo, ale jako
ať si to každý zkusí, vzít si 5 litrů mlíka do baťohu a běžet si maraton. Jo. To prostě po 10 kilometrech toho budeme mít plný brejle. Jo. Takže to chci shodit. Takže byste řešili nějaký látky, jestli vám nechybí něco, nějaký makroživiny, mikroživiny, takovéhle věci, tak to jako neřešíte. Chodím pravidelně k doktorovi, takže si nechám udělat odběry, jestli mi nechybí nějaký minerály na těch preventivních prohlídkách. A potom to doplním. Ale takhle ze života už vím, že třeba po zimě potřebuji doplnit trochu železa, doplňuji pravidelně hořčík. Takže železo, zinek, to spíš v zimě, kdy to tělo vyčerpá a nemá to z čeho brát, protože zase nejíme tak moc ty čerstvé zeleniny a takových těch věcí, co bychom měli. Takže to doplním uměle, ale jinak to neřeším nějak. To cítím, když jsem unavený, tak asi vím, co mi chybí. No a během závodu nějaký gely, banány, ovoce nebo něco? Banány nemůžu vůbec, ty mě dělají těžký, jsou v mým břiše, dělají to jak kamení, takže jenom gely. A piju jonťáky. Já můžu říct název? Já mám takové tablety, ten Carbonex, ty jsou výborné, že jo? A pak běhám na Gučka, na bonbony, ty doporučuju teda všem. Koho? Gučka. Takové bonbony to jsou a je to takové, že se na to vždycky těším. Říkám si, jako na 10 si dám Gučko, to mi vydrží třeba 2 kilometry. Tam jsou nějaké látky tam jsou nějaké ty cukry a... Oni jsou i gely, ty značky. Ta značka GU, tak je celkem rozšířená, jakoby spíš... V Americe. Ano, v zámoří. No, hodně se lidi, běžci se často bojí, a já teda taky trochu se bojím těch gelů, protože oni často obsahují nějaké jako chemické látky, aby se uvolnili co nejrychleji do toho organismu a tak dále. A trochu se to bojím, aby mě to tam nenadělalo nějakou paseku v tom těle. Takže jako když je to na tom závodě výjimečně, tak to jako nevadí. Nemáte s tím nějakou negativní zkušenost? Že byste... Já si neberu to, co je nevyzkoušený. Já používám Enervit, vůbec přípravky od Enervitu. Vyzkoušel jsem všelijaký možný jiný, který mě třeba nefungovaly, nebo se mi z toho dělalo špatně. A Enervit mi sedí, takže a mají celou řadu jako přípravky, které se berou před výkonem, během výkonu, na závěr. Jako tam se dá se to nafázovat, ta výživa, tak aby mě to vydrželo na závod až do cíle. Musím si vzít tolik, aby mě to na ten závod vyšlo. Ne jako v Košicích teď letos, kdy mě jeden gel chyběl a pak to šlo dolů, ta výkonnost úplně tak hrozně. A prostě Enervit mi vyhovuje. A nic jiného nepoužívám. Pak jenom piju jonťák vodu. Nic jiného neberu. Ale něco jiného jsou pak ultra, nějaký, třeba ta Beskidská 7, kde chleba se škvárkovou pomazánkou je top. Vývary a takové věci. To zase tam potřebuji střídat ten cukr, to sladký s těma tukama. To je taky na B7, nebo na ultra. No, škvárkovka je prostě hit. Nejlepší, ale to mám vzpomínku teď, když jsme běželi na Islandu, to ultra, tak tam měli vlastně nějaký vývar, skopový vývar, nějakou tu jejich vyhlášenou polívku a to byla studená, takže to byl pěkný hnus teda. Jinak fakt jako teď, jestli to bude někdo poslouchat, kdo organizuje nebo pořádají tady ty ultrazávody, tak vývar bez nějakých blbostí, nudla, takový kraviny, to tam vůbec nemusí dávat. Prostě dobrý vývar, teplej a škvarkovou pomazánku na chlebu, to je top. Že nám si škvarkovku zapiju to tím vývarem. No, ale jako to se nebavíme zase o těch, co mají ty nejlepší časy, že jo? My jsme jako hobíci. Ale jakože třeba zapít škvarkovku, já nevím, jonťákem je asi šílený, že jo? Takže ideálně ten vývar a to potom nakopne to tělo. Já třeba na B7 si v polovině někde na čeladné dám klobásu a pivo, jo? Pak už jsem k nezastavení. Do té doby běžím, ale potom už neběžím. Pak už, teda takhle, do kopců chodím a z kopce běžím. Pak si dám na čeladné klobásu a pivo, pak už běhám i do kopců. To je paráda. Mám pocit, že tady někdo říkal, jestli Michal Krška, nějaký ultramaratonec tady říkal, že by to mělo být obráceně, že by se mělo do kopce běžet a z kopce jít. Že při tom ultra je člověk strašně náchylný na zranění, když běží z kopce. Ale to... Já jsem si vzpomněl, že to tady někdo zrovna právě říkal jako obráceně. Do těch kopců může
může běžet jenom někdo. Já nemám tu sílu, jako v těch nohách tu sílu nemám. Prostě já nemůžu do kopce běžet ani 10 něco utahám rukama, něco nohama, ale prostě to nedám ten běh. Chápu. Ale zase nemám zábrany, tam dám šanci gravitaci, když jdu dolů a se člověk jenom nadkloní a už to jde samo. Že? A nějaký zranění, kotník, nebo něco? Takhle já na zranění musím zaklepat, zatím jako jsem se tomu vyhýval, ale letošní V7 jsem si zlomil prst, zakopl jsem teda u větev. No, ale to jsem nevěděl, že je zlomený, jsem myslel, že jenom naražený. To jsem se dozvěděl až asi 3 dny po závodě, 2 dny po závodě, jako na rentgenu. No ale já jsem s tím doběh. A ty nějaký vážnější zranění si neměla? Ne, to já jsem na sebe opatrná, takhle při těch se jakože jsem si třeba utrhl vazy nějaký při závodě, při maratonu v Praze, protože jsem se díval na tu prdelku přede mnou a ne pod nohy, že jo, a už to bylo, že jo. No ale taky jsem s tím doběh, no. Ale ty musíš mít strašně dobrou genetiku, protože když jako si běhala takhle relativně jako malý objemy oproti jako asi jiným běžcům, kteří běhají třeba maratony nebo ultramaratony a máš jako skvělý časy, jako vlastně, jako jsou to sice hobby časy, ale vlastně jako 3:17 jako na ženskou maratonu je skvělý čas. A máš to jako, nechci říct bez tréninku, protože to samozřejmě trénink tam jako je, ale jako prostě ty objemy nejsou tak vysoký. Jak to děláš? Ne, to nevím. Jako už jsme přemýšleli, jestli je vůbec z planety Země, že? Ne, to ne, ale já mám jako strašně, já hlavně běhám, abych mohla žrát a pít víno, že jo. Takhle, my si to vždycky říkáme tady ještě s Petrem, my prostě sedeme jako nažrát po tom závodě a to je ta naše motivace. Jako je fakt, že z fotky ze závodu, když máme společný, tak většinou jsme u jídla a u vína. To jako nás baví. Takže my jsme fakt jako hobíci, co si to užívají. Závod, jako máme fotky i z běhu, ale prostě to víno a pivo. Víno a jídlo je tam top. No. To si užíváme. No ale jako je bez pochyby, že většina lidí, kdyby trénovali, já nechci říct málo, aby to nevyznělo jako blbě, že se netrénovali, ale který by trénovali tímhle způsobem jako ty, tak by v životě nedosáhli jako těch časů. Jako, že tam asi musí být buď nějaká ta genetická výbava, nebo nevím, jestli to nemůže souviset třeba s tou stravou, ale... No, tak asi se musí víno. Bylo ti dáno. Víno? Víno, podle mě to je tím vínem. Ale ono jako taky spousta lidí sebou tahá zbytečně moc velký tělo, že jo? Ruska je třeba drobná, takže není tak těžká, no, pak jí to lítá, ale každopádně ta genetika tam bude. Je rychlá. Běželi jsme spolu nedávno závod v Bíle, že jo? Měla, já nevím, pár měsíců po porodu. No a vystoupili jsme z lanovky a jenom jsme si řekli ahoj a pak už jsme se potkali až v cíli, byla osprchovaná, převlečená už po svačině. To se ti těžko říká s tvou soutěžností. Já měl natrénováno, jo, ale to prostě bylo takový šílený, no, tam najednou byla pryč. Ne, to já to mám stejně jako Pavel. Já zase jako na těch závodech, když nejhorší je, a to úplně nesnáším, když jako zjistím, že jsem třeba 3. žena, 2. žena, 1. žena, tak mě to tak psychicky jako vydeptá a teď si říkám, a do prčic, teď musím běžet, prostě to už nesmím pustit, to jsou hrozné závody. Pro mě je ideální, když jsem tam někde na konci to je svazující, co? A můžu si to užít, ten závod. To se mi stalo vlastně v Košicích teď, takže já jsem tam šel bez nějakých ambicí na výsledek a vyběhl jsem prostě po startu a běžím a běžel jsem mi dobře, běžel jsem docela rychle, časy byly skvělý na kilometr, držel jsem nějakých, já nevím, 4:40, 4:30 tuším. A pak na obrátce jsem viděl členy našeho klubu, Ctibora a Pavla a takový ty různý naše kluky tam a říkal jsem si, no tyjo, to přece mě nepředběhnou, takže jsem do toho začal šlapat a najednou to byl vlastně 4. nejlepší čas maratonu, jaký jsem zaběh, to bylo 3:26. No, splněný kvalifikační limit na Chicago i na Boston, takže jsem z toho měl obrovskou radost. Ale hlavní příčina toho úspěchu bylo to, že jsem je viděl na těch obrátkách, že jsou za mnou a že jsem prostě do toho začal šlapat, aby mě nepředběhli. A tohle bylo kdy? To bylo v Košicích, 1. října. Jo, letos. Takže ty si chystáš... Nechystám se tam, ale kdybych chtěl, tak bych mohl v roce 2005 nebo 2006. Ta kvalifikace platí 2 roky. Na rok 2004 už byla uzavřena jako nominace. Takže abych mohl v roce 2025 nebo 6 běžet Boston nebo Chicago. A už se zpátky na major žádný nechystáš třeba? Ale chtěl bych New York běžet ještě. Jo. To pokusím se zaběhnout kvalifikaci v Praze na maratonu v květnu.
Mám nějaký přípravný závody předtím, mám tam půlmaraton ve Vysokém Mýtě v březnu, v dubnu vlastně půlmaraton v Praze, pak běžím v Lipsku maraton a pak hned, myslím, týden na to je Praha. Tak ten lipský bych si dal jako trénink, takový na rozběhání a zkusím to v Praze trošku napálit a zaběhnout si. Musím to dát po 3:23, abych se nominoval do New Yorku. Oni se snižují každý rok, ne? Nebo nevím, jestli je to každý podle rok, věku. ale... Je to podle věkových kategorií. Jo, a že se i snižují vlastně v rámci toho věku ty limity. Ano. Nevím, jestli každý rok, ale po nějaký době No, se myslím, i že to je snižujou. po 5 letech. Po 5 letech. Aha. O pár minut se to sníží, ten limit. No ale i když splníš ten limit, tak vlastně pak záleží na tom objemu těch lidí, co tam jsou v té stejné situaci. Jasně. Jo. Takže se může stát, že splníš limit, ale stejně se. neběžíš, protože... Takže čím rychlejší, tím lepší. Jasně. To třeba na ten Boston, ten čas, můj kvalifikační čas je 3:35 do Bostonu a já to mám za 3:26, jsem zaběhl, takže je tam šance, že bych se tam dostal. Protože letos to běželi lidi, na příští rok se tam kvalifikovali lidi, kteří zaběhli kvalifikační čas o tuším 6 minut lepší a dostali se tam. Kdo zaběhl horší jak o 6 minut lepší, tak se tam nedostal. Jasně. Nevím, jak to popsat jinak, ale byl prostě nějaký limit a pak tam bylo nějaký procento, o kolik to musel zaběhnout líp. Jasně. Takže i když ho zaběh, tak se tam stejně nedostal. Jasně. Protože byl přetlak zájemců nebo kvalifikantů. Jak regenerujete? Předpokládám, že ty se svojí genetikou nic moc. Jako jestli děláš nějaký nebo jestli si dělala zase spíš v té závodní době nějaký jako speciální aktivity na regeneraci, sauna, plavání. Sauna, plavání, a masáže. Jo. A nějaký jiný sporty, třeba kolo nebo něco takového. Jo, kolo mám moc ráda teda. Já většinou na Ty ten... jezdíš na kole, ne? No, nejezdím na kolo. Mám jenom... Jsem viděl někde fotku tebe na kole. Jasně, měl jsem kolo, ale tím, jak já jsem bydlel nějakou dobu v Karviné, než jsme si pořídili se ženou byt, tak tam ho už sdílím s místníma indiánama. No. Tak už někdo mi ukradl tam prostě. Tak nevím. Takže doplňkový sporty k běhání nějaký? Ne, jako hodně chodím, mám rád turistiku, jdu si zaplavat, když jsem hodně unavený, tak to, ale já vždycky říkám, že dneska mě všechno bolí, tak si jdu zaběhat. Tak dám si pár kilometrů a všechno dobrý. Ta regenerace u mě funguje, musím zaklepat, znamenitě. No, když jsem běhal v tom roce 2017, to už mi asi bylo 50, a když jsem dal těch 5 maratonů za těch 6 týdnů, tak někde to tělo muselo se spravit samo. Jo, tak. A to jsem běžel v Lichtenštejnsku třeba, že maraton. To byl ten za těch 6 hodin a něco, ale přeběhl jsem celý Lichtenštejnsko. 6 hodin, tak to jsem si ani nevšiml. Převýšení velké. Tam bylo myslím, ani nevím, jestli 3,5 kilometru. Ale běželi jsme až do toho pásma, kde byl věčný sníh a led. Takže... To jste běželi jaký spolu? Ne. Dole bylo horko, bylo ke 30 stupňům a nahoře jsme se brodili sněhem. Fakt to bylo hodně vysoko. Co máte v plánu na příští rok? Máte nějaký běžecký plán? Ty asi předpokládám, že už máš koupených 5 letenek aspoň. Nemám žádný koupený. Ze zahraničních nebo ze zemí, kde jsem ještě neběžel, budou konečně Atény, Řecko. Ale jinak se na nic moc nechystám. Běžím v tom Lipsku, to je jenom proto, že to je kousek za hranicema a ten závod je tam rovinatý, takže to je jenom trénink. A do zahraničí, já jsem vázaný trošku prací, že dřív jsem pracoval, takže jsem měl volný víkendy, mohl jsem kamkoliv odcestovat. Teď jsem se uvázal tady, kde jsem. A toho času nemám tolik. Ale čekáš na ten Londýn? Nebo to je až na to? Ano, čekám na Londýn. Pokud vyjde Londýn, poletím do Londýna. A Londýn je v dubnu. Ano. Duben. A ty plány nějaký? Jako já ne. Nemáš? Vůbec teď jako neplánuješ nic? Žádný závod? Teď máme, že
jo, takový ten náš tradiční, ten je moc hezký, ten běháme od začátku trailovou závist, ale to je vlastně teďkom v prosinci, že jo, před Vánocema ten víkend a jinak uvidím, jak to bude časově. Trailová závist je naše tradiční setkání takzvané New Yorkské mafie, kde se tam sejdeme jakoby takový to jádro těch lidí, co bylo v New Yorku, vlastně s Petrem, Ivo Eichler možná přijde. A takže tam, to je takový týden před Vánocema vždycky je to tam, ten závod, je to hezký. A komorní, tam je, myslím, 200 lidí jenom to běhá a je to takový vždycky fajn. mají plno, vyprodáno. Moc to nechceme šířit, protože jsme rádi, že se tam vždycky dostaneme. Chápu. Pak jdeme na oběd po závodě, takže zase jídlo. Ze závodu vždycky máme každý aspoň jednu fotku, ale pak z restaurace několik. To fajn. A vy jste oba procestovali dost míst i po Česku, hlavně na půlmaratonech, co jsem koukal v tabulkách. Máte hodně půlmaratonů po Česku. Běhali jsme ranček závody hodně, takže několik sezon jsme vlastně byli věrní značce ranček, takže jsme běhali její závody. A nějaký místo v Česku, který vás nadchlo? Něco, co se vám vyloženě jako vybaví? Hezký závod, nebo když se budu bavit o rančeku, hezký závod je Olomouc. Tam je dobrá atmosféra, akorát, že tam je horko strašný. Ale ta atmosféra je tam nádherná. Lidi fajn, je tam teplo, dobrý lidi, dobrá atmosféra, no, až na to teplo. A jinak asi rádi jsme jezdili do Ústí na půlmaraton, protože Zuzka tam zrovna v tom období slavila narozeniny, takže jsme zaběhli jsme si půlmaraton a pak jsme skončili v Zuzky, nebo v nějaké restauraci, to vždycky Zuzka zařídila rezervačku, šli jsme to oslavit a pak jsme u ní přespávali. Kdo měl štěstí, tak byl v posteli, kdo přišel pozdě, tak s lakým na dečce v koupelně, protože nás tam bylo třeba i několik, jako v tom bytě malým. Takže to si spal ty, předpokládám, na dečce. Já jsem štěstí teda, že jsem, myslím, jednou spal v posteli a jednou jsem spal někde na zemi. Vím, že Laky mu to nebylo zrovna vhod. Že na mě zavrčelaj. Ne, tam se spalo i na gaučích. Ale tak, jo, ale i na zemi, že jo. No jo. A jinak Ústí má hezkou trasu? Ne, protože musím říct, že se tě nechci dotknout, ale Ústí jako nemá moc dobrou pověst obecně jako město nebo Ústecký kraj jako nemá moc dobrou pověst a já tam právě se chystám příští rok na půlmaraton a tak mě zajímá, jestli ta trasa vlastně jako, jestli se tam dá vymyslet hezká trasa. No, ta trasa je zajímavá. Fanoušci jsou taky zajímaví, bych řekla. Fanoušci jsou nejzajímavější. A teď to trošku změnili, ale mě vadí, jak se běží na ten svádok, vlastně dlouho rovně, pak je obrátka a zase se běží zpátky. Já nemám ráda ty obrátky, takže tam je to takové... Já Ústí mám rád docela, je to na konec sezóny, takže člověk je rozběhaný, nejsem unavený z toho závodu, je to spíš takový. Na ten konec sezóny už není co řešit, už není ani co šetřit, takže tam člověk může makat naplno a právě si tam udělá třeba i osobák. No. Bývá tam dobrý počasí, že většinou prší a na závod přestane pršet, takže příjemně. A to je září vlastně Ústí. Ano. Tak tam je to fajn. No. A taky se nás tam sejde hromada známých, tak je to spíš o tom setkávání. Poslední otázku, kterou dávám všem. Proč běhání? Proč jste si vybrali běhání jako ten životní směr, nebo tu součást toho životního směru? Tak když to řeknu za sebe, tak já nejsem zrovna týmový hráč, takže a tím, že jak jsem soutěživý, tak bych nemohl hrát třeba fotbal nebo basketbal, protože prostě soupeři by to asi nedali se mnou, nebo nevím. Tak prostě sám za sebe a běh se neokecá. Tam to nemůžu udělat jak fotbalista, že se tam někde začnu válet po trávníku a simulovat. Tam prostě buď běžím, anebo neběžím. Jo, tam to nejde vymluvit se na něco. Prostě ten výkon je tam znát. Jaký soupeření sám ze sebou. Tak. Co ty? Jak to cítíš? No, je to sport, na který si člověk dělá čas sám, nemusí se na nic vázat a nic nepotřebuje. Potřebuje jenom boty. Může běhat v čemkoliv jinak, že jo, v riflích, v nějakém kostýmu, to je úplně jedno, ale je to taková ta jako strašná nenáročnost toho sportu.
To je právě to, jak se o tom mluví, že stačí boty, kecky, tričko a může vyběhnout, že to je vlastně levný sport. No a pak, pak se podívám na letenku do Sydney a říkám si, paráda, tak jako... Levný sport pro někoho, jo, pro vás zrovna asi moc ne. No, ale tak je to taková prostě, jako nepotřebuje další lidi k tomu, že jo. No, je to jenom 12 párů vod, protože prostě nějaký na trénink, nějaký na závody, na každý povrch něco jiného, že jo, takže ono to fakt není úplně levný. Já mám 2. Tyjo, tak to je dobrý. To má teda trošku víc, no. 2 páry bot? Silnice a les. To mi stačí. No tak, jo, tak do lesa mám třeba nevím, 3, teda vlastně 4, když vezmu i ty s těma hřebama, co tam mám, v těch běhám teď. A na silnici tak mám, že jo, na 5 jiný, na půlmaraton jiný, na maraton jiný, tréninkový jiný. No, těch párů se nazbírá hodně. No. Tak jo, tak já vám moc děkuju, že jste vážili cestu. Pavel Průděl a Zuzana Hofová. Díky moc. Díky taky. Díky. Mějte se.